Tak ještě jednou dobrý večer pro ty, kteří z vás tady zbyli, tak prosím, pojďme ještě půl hodinky debatovat o našem tématu v rámci doprovodné akce k fotografické výstavě určení k likvidaci. Já jsem před přestávkou zapomněl na jednu velmi důležitou věc, a to, že tamhle ve Stojanu vedle schodiště je časopis Paměť a dějiny, který vydává Ústav pro studium totalitních režimů, je to k rozebrání ty volná čísla, stejně tak je tam k nahlédnutí katalog publikací, které vydává ústav, a je tam k nahlédnutí, jestli se nepletu, i dva sborníky, dvě knihy také z ústavu. Tak to jsem dostal za úkol, abych vás na to upozornil. Pokud máte zájem, rozebírejte a prohlížejte. A nyní bych se vlastně vrátil k naší debatě. Já jsem vás chtěl namotivovat asi tak trošku bizarním způsobem, a to vlastně citací předsedy vlády v roce 56 Williama Širokého, což je konec konců i citát, který si autorky dali do záhlaví celé té výstavy jako kontrapunkt vlastně k těm tragickým osudům, a ten zní: v našich věznicích není ani jeden politický vězeň, jsou tam pouze kriminální zločinci. A tento citát mě vlastně dovádí k otázce pro panelisty, ale i pro vás, komu vlastně připomínáme ty tragické osudy z 50. let. Připomínáme to lidem, kteří si v české společnosti ještě stále myslí, že to byli kriminální zločinci, nebo je tam nějaká další, si myslíte, stratifikace, když to řeknu nehezky česky, v té společnosti, že někdo třeba jinak posuzuje opravdu oběť, dítě někoho perzekovaného, ale jinak třeba někoho, kdo utekl přes hranice, nějaký jinak někoho, komu se hezky říkalo kulakové, a na druhé straně, jestli pak je třeba někdo, kdo to vidí velmi, velmi radikálně, že ta společnost se dosud nijak nevyrovnala vlastně s tou temnou fází 50. let. Tak v podstatě tím Williamem Širokým bych rád započal i debatu o tom, jak vlastně dneska je vnímaná ta doba a komu a proč a jak je potřeba vlastně tyto tragické osudy připomínat. Tak jestli můžu začít. Když jste o tom mluvil, tak jsem si vzpomněl na jeden komentář, který jsem četl v objemné diskuzi k televiznímu seriálu Vyprávěj, kterým se teda tou diskuzí se zabývám badatelsky a vůbec s pomínkovou kulturou spojenou s tímhletím seriálem. A tam se poměrně často, není to jedinělý případ, objevuje reakce divácká, budu to jako zjednodušeně parafrázovat, zaplať pánbu za tenhle ten seriál, jo, těch politických vězňů a represí prostě už bylo dost a konečně tady máme nějaký obraz, který prostě jako nám ukazuje ten obyčejný život a to, jak to doopravdy bylo. A není to spojeno s nějakým, řekněme, ideovým jako revizionismem, jo. Ti lidé často dodají třeba to všichni víme, to všichni známe, už toho bylo dost. No, takže já prostě bych jenom podotknul, nebo asocioval jsem takovouhle věc, která možná nás vrací trošku k té jedné vaší úvodní otázce, respektive k tomu, co bylo v roce 2003, když ten soubor vznikal, a co je dnes v roce 2013. Já si osobně myslím, že ten veřejný prostor se těmi fotografiemi, filmy, texty o 50. letech daleko více zaplnil a že jedna z těch zajímavých okolností je, že část té společnosti cítí určitou únavu z naléhavosti toho tématu. A možná se zase vrátím k té otázce potom, proč tenhle ten soubor mi přijde zajímavý. Přijde mi, že je méně naléhavý než některé ty jiné. Pokud bych měl odpovědět na tu obecnou velkou otázku, co komu připomínáme, to si netroufnu vůbec říct. Myslím si, že opravdu ten obsah těch fotografií je dost nejasný. Jo. Já si opravdu dovedu představit, jak si vezmu tady pana Alojze Sedláčka, ukážu ho žákům ve škole a řeknu, že to je ten nejstrašlivější STBák z Uherského, on mi uvěří, protože on tak opravdu jako vypadá, promiňte. Jo. A pak jim řeknu, ale pozor, on to není STBák, ale on to je politický vězeň.
No, to mi přijde, že je jedna z možností, co s těmi fotografiemi můžeme dělat a není spojená, řekněme, s nějakým úplně takovým tím morálním tlakem a tyhle fotografie to třeba umožňují. To znamená přistupovat té minulosti také trošku s nějakým ironickým odstupem a nebrát ji nutně zas až tak vážně. Jako učitel s tím mám celku dobré zkušenosti. Děkuju. Je podle dalších panelistů na místě třeba i tento vlastně trošku hravý přístup, tázání se, je to vyšetřovatel nebo je to oběť, konstruujete příběhy, myslíte, že na to už je čas nebo je pořád ještě potřeba připomínat ty základní zapomenuté, někdy zapomínané a přeskakované v tom dějepisu věci o 50. letech? Jaký je ten váš názor? Ne, tak myslím, že je rozhodně nutné, jak jste říkal, připomínat zapomenuté události nebo to, co se tady v 50. letech dělo, ale zároveň, že je potřeba těm dětem nejen ty věci předkládat jako nějaký hotový materiál, ale jak o tom tady mluvil Kamil Činátl, vyvolávat diskuzi a myslím, že to se právě třeba daří kolegům z té skupiny vzdělávání u nás v ústavu, že vlastně nutí žáky, aby přicházeli s těmi rodinnými historiemi nebo vždycky tím rodinným pohledem na minulost a navzájem konfrontovali tyto rodinné paměti mezi sebou během hodiny dějepisu. Děkuju, já se ještě zeptám na názor Jakuba Jareše z Trojice historiků. Je to pro vás třeba přijatelné v souvislosti prostě s nejhorší dobou stalinismu, že já se chytím toho příkladu, ukážu vlastně tragický osud nebo fotku člověka, který měl tragický osud v 50. letech, pana Sedláčka, a vlastně říkám studentům, ptám se vás, konstruujte se svými maximálními znalostmi o té době, jestli je to člověk, který stál na té straně nebo na té straně. Je to, já vidím, že jsem to špatně interpretoval, tak ne na té straně nebo na té straně, ale konstruujte prostě příběh a já vám pak třeba řeknu tu pravdivou tvář. Je to pro vás přijatelné? Já myslím, že to je jeden z nejlepších možných přístupů k historii, podávat je jako vlastně otevřený prostor přemýšlení, často také jako otevřený příběh. Mohli bychom se pak dál taky ptát, co pan Sedláček dělal dále, a to by mohlo být zajímavější, neupírat tu pozornost jenom na ty 50. léta, na to nejhorší z jeho života, ale vlastně ten příběh otevřít dál, až třeba do současnosti. A ten pro mě vlastně jako to nestojí jako otázka, zda je to připomínání versus nějaké zpochybňování, ale je to pro mě spíš otázka nebo kontrast mezi jakýmsi frontálním apelem, který pro mě třeba osobně není přitažlivý, a otevřeným přemýšlením. Když to trochu vyhrotím teď proti sobě, tak ten pro mě přitažlivější je, takže na vaši otázku jednoznačně ano, a neúctivé si myslím, že to není, a troufám si tvrdit, že asi i pan Sedláček by s tím neměl problém. Děkuju. A nyní se tam Jaroslava Bárty. Já vím, že pan Bárta musí co nevědět odejít z této debaty, takže ještě chci co možná nejvíce využít. A rád bych se vás zeptal vlastně jako odborníka na fotografii na to, co se tady už zmínilo, že možná od toho roku 2003 nastalo jisté přesycení, a teď možná nemusíme mluvit jenom o fotografii, ale o vzniku dalších televizních, filmových, literárních věcí související vlastně s touto dobou. Když se podíváte vlastně na ty cykly, co jsme promítali, i na ten celkový vývoj té debaty, připomínání obětí 50. let. Máte ten pocit, že je nějaké třeba přesycení, že ta fotka, ta apelativní fotka, angažovaná fotka ztratila trochu ten náboj, trochu ten punc toho, co by se nyní mělo dělat? Tam se vás jako fotografa, co si o to myslíte?
No, já si myslím, že přesycení tímhletím tématem rozhodně není, jo. Protože je neustále nutný ho nějakým způsobem připomínat, protože je to obnovování ty paměti. Jo. Čili to si rozhodně nemyslím. Zároveň trošku bych se bál toho, co tady zaznělo, přikývnout úplně na to, musím se k tomu vrátit, jo. Takovýmu jako polemizování ty věci. Já si myslím, že ty věci se nemají zjednodušovat a ty věci podstatný a vážný, jako je tato věc, že musí být kladený velmi jako jasně, na který straně to jako je položený, jo, a že ta otevřenost toho je v tom, jakým způsobem je to právě podávaný. Jo. A proto to nesmí být teda to politické umění, protože to politické umění toto takhle servíruje. Jo, toto servíruje, jak se to má vykládat. Ale tohle to není politické umění, tady je to teda opravdu to angažmá. A to angažmá je, že znova opakuju, že je to dotazování. A dotazování prostřednictvím ty fotografie. A čím víc je to takto civilní, tím líp to umožňuje jako přístup tomu jakýmukoliv příjemci k tomu, aby to pochopil, aby to vzal za svýho. A znova zpátky i k těm dětem, oni jsou jako strašně vnímaví a chytrý i na to, že naopak takový ty zjednodušený věci jsou pro ně pak jako, že to je teda ta hra, že to nemá teda úplně tu vážnost, jo, a že jsou schopni vnímat velmi citlivě ty věci, o kterých si myslí, víme, že vlastně do nich jakoby nedorostli, jo. Čili myslím si, že ten apel v té fotografii ku podivu, jako v té fotografii obecně, tak je málo. Jo, málo ty angažované fotografie. Dřív ta dokumentární fotografie měla obrovskou sílu i v té společnosti. Jo. Dneska se ta fotografie v úvozovkách za tu dokumentární považuje reportážní fotografie, což jsou záznamy nějakých událostí, které nahrazují to slovo. Jo. Ta fotografie se stává jazykem a není už tolik tím obrazem, nezáleží tolik na ty jako vizualitě a na ty hloubce ty věci, ale záleží, co tam je. Jo, čili ona jako i tím jednoduchým použitím, kdy může fotografovat kde se s ní potkáváme na každém kroku, tak najednou je to taková věc jako úplně všední, jak říkám, jako by ten jazyk. A tím, jak je to ten jazyk, i to slovo může zraňovat a má velikou váhu nebo je planý, tak zároveň i ta fotografie tohle to v sobě nese. Jo. A že to v tuto chvíli ne úplně přesně je třeba rozeznat, není ještě tak důležitý, jo, ale je velice nutný, aby takováhle fotografie tady právě byla a aby byla opakovaná, tak jako má být opakovaný to slovo ty pravdy a prostě a jasně pojmenovávaný. Jo. Čili to je spíš takový můj zřetel k tomu a strašně bych si přál, aby teda právě ta stránka toho dotazování, pořád to slovo tady budu klást, protože celý ten život vlastně i jako svůj si nějakým způsobem dotazuju, možná já teda i teda tou fotografií nebo tím, co dělám, jo. A toto by se mělo klást, když se zase zpátky vrátíme k těm dětem, protože tam jako na tu generaci, která vlastně tyhle věci nezažila a nezažila je tak, že to teda pamatují ty rodiče, jako že tam pan kolega, tak jako jim je to především určeno, aby se to nestratilo v tom povědomí toho národa, bylo to nějakým způsobem připomínaný jako veliký, a teď použiju slovo možná silný, ale vlastně memento, jo. A ono toto je tam strašně důležitý, jo. A pak vlastně jsou takový ty věci, které to teda popularizujou. Jsou cenný za to, že to popularizujou, ale musí se s nimi zacházet, myslím, velmi jako obezřetně, aby to právě nevedlo k tomu, že když ten vnímavý divák si řekne, tak to je velmi jako, velmi zjednodušený, jo. A že to vede k ty propagandě, jo. Čili tohle téma je nutný, aby pořád bylo, jo. A obávám se, že jsou teda v té společnosti akcentovaný úplně jiný témata, ne témata teda morální, který se teda by měly akcentovat čím dál víc, a ne i teda ta témata, ty paměti, i teda, abych řekl, i ty viny, jo, protože i toto jsou věci, které nechci je tady znova jako otevírat, ale ty jsou jako strašně důležitý, jo. Protože de facto, i když jako to ještě vezmu mnohem obecněji, tak už ještě krátce, jo. Tak bydlím v Lomnici nad Popelkou, je to kousek Vodičína, Jičín jsou Valdice. Jo. Ve Valdicích v té době, kdy já jsem tam byl jako malej kluk, tyhle ty lidi tam vlastně byli.
jako jo. A já jsem kolem toho jezdil vlastně tím autobusem, aniž bych to věděl. A byl jsem vlastně spokojený, žili jsme nějakým způsobem, který nějak postihl každýho, jo, ale cítím tam i tuhle tu věc. A jakmile si to takto někdo vztáhne i k tomu konkrétnímu, tak rázem se tam musí do toho promítnout to angažmá. Jo. A musí cítit, že teda se musím i angažovat v jiných věcech, které asi potřeba jsou, tak se zase ještě naposled pomám, pak se ztratím. Děkuju. Děkuju moc. Já poděkuju panu Bartovi za děkuju moc, že tady s náma byl. A zároveň bych to rád trochu spojil, ono se to zdá protikladné, ale asi není. A to, že můžeme pociťovat jistou přesycenost toho tématu, třeba ve veřejném prostoru, v audiovizuálních médiích, v populární kultuře, a zároveň, jak pan Barta tady říkal, to memento zůstává, otázka, jak ho zpracovat a například mnoho věcí na to své dořečení těch konkrétních příběhů v tom veřejném prostoru stále ještě z toho období čeká. Takže opět velmi složitá otázka, cítíte se tím tématem, a teď nezůstaňme jenom u tématu obětí vlastně stalinismu v 50. letech, ale u obecně toho tématu komunismu, vyrovnávání se s komunismem, cítíte se tím spíš přesyceni, nebo pořád je to takové bílé plátno, na které se ještě toho příliš mnoho u vás nepopsalo? Jak je to u vás? A já začnu autorek. Já se necítím přesycena. Ani já. Takže já jsem, abyste mi z toho taky jednoduše neutekli, veškeré vlastně ty příběhy, a teď to karikuju, od pelíšků po vyprávěj, to nepovažujete prostě za něco, co vlastně zaplňuje ten prostor, mluví o tom tématu komunismu? Ne. No, podle mě je pořád ještě co dovyprávět jako z té doby, jakože celý vyprávy a plíšky zrovna to nevzali úplně z gruntu. Zeptám se i pana kurátora, ještě jsem mu nedal slovo, ale tak díky němu tady ta výstava vůbec je, jak je to u vás? To téma je přítomné, jak jsme zmínili v televizi, je více fotografických výstav, byť uznávám pár příkladů. Konec konců nedotkli jsme se politiky, ale v každé předvolební kampani to téma antikomunismu tak či onak lépe či hůře zazní. Je to ještě pořád hodně co dovyprávět, nebo vlastně nastala nějaká přesycenost, že to téma komunismu, anebo to, co se pořád říká, to heslo vyrovnávání se s komunismem, ještě nebylo dořešeno pro vás osobně? Tak já si myslím, že ta přesycenost možná funguje na úrovni popkultury, pokud jde o ty seriály a filmy, a tam to téma se vlastně nijak neřeší, tam se spíš možná ke škodě věci trivializuje. A pokud se máme bavit třeba o školství, o tom, jako, jakým způsobem to téma bude předáno další generaci, tak tam si myslím, že to dořešeno není teda. Mě spíš zajímají ty vážnější projevy nebo vážnější pokusy, jak to téma uchopit, jak ho interpretovat a jak ho předat dál, protože ta paměť lidská vlastně, nebo ta paměť ve smyslu toho, jak si to předáváme z generace na generaci, je ošemetná a to téma by se mohlo i vytratit. Takhle. Děkuju. Děkuju. Já tady navážu na to školství. Tamhle už jsem si vyhlídl pana učitele, tak jestli můžu ještě jednou. Určitě mi to promine. Jestli si to dobře pamatuju, tak vy jste říkal, že vy přímo osobně vlastně v tomto tématu děláte své věci se studenty, jestli jsem to porozuměl dobře. Jaká je podle vás ta vaše cesta, aby to nebylo jenom ta popkulturní přesycenost a zároveň, aby to nebyly jenom ty mementa s těmi daty v těch učebnicích dějepisu? Jaká je ta vaše cesta, jestli můžete třeba říct, v čem jste už narazil na nějaká úskalí a z čeho naopak třeba máte radost ve vaší práci? Já teda mám pocit, že tu cíleně vynecháváme ty panelisty, ale...
No. Já bych se spíš zeptal takhle, proč připomínat? Jo, mě třeba celý večer napadá, co se s těmi fotkami stane za 40 nebo za 50 let. A to je možná jako otázka i pro panelisty z hlediska percepce. Protože my se nepřipomínáme tragické příběhy, které se staly před 100 lety. A přitom samozřejmě jako 50. léta jsou nesrovnatelná s tím, co se stalo na přelomu 19. a 20. století, ale my tady připomínáme jenom určitý druh, jak to říct, traumatické zkušenosti nebo události. Proč to neděláme i s jinými příběhy? Proč se zrovna orientujeme na to 50. léta? Jo, to je otázka, která mě tady nabádá. A ve chvíli, kdy já bych to měl nějakým způsobem zprostředkovat svým studentům, tak mě napadá, že asi je to nějakým způsobem aktuální společensky, ale možná spíš jako politicky aktuální. Jo? A teď já si dávám jako pocit, mám být politický aktivista jako učitel? Mám to připomínat proto, aby jako moji studenti odsoudili antikomunismus? Jo? Což já ty projekty dělám proto, abych jednak mohl připomenout ty příběhy, ale pak, abych se s nimi mohl zamyslet, jaký je současný vztah těch příběhů k formování naší identity. Jo? A já se s nimi spíš zamýšlím, jako je to pro mě otevřená otázka, spíš se s nimi zamýšlím, protože za 40 let si myslím, ty fotografie možná nikomu nic neřeknou. Jo. Teď jsem vám asi neodpověděl, ale spíš tam jako vnáším tu otázku, kterou přenechávám odborníkům, co se s těmi příběhy stane za 50 let. Děkuju, neodpověděl jste, ale moderátor je vždycky šťastný, když dostane chytrou otázku a může jí sám říct panelistům. Takže vlastně opakuju jenom to, co tady padlo z publika a to, co bude s těmito fotkami, respektive spíš vnímáním těchto případů za 40 let. Vy fotky používáte ve svých knihách, pracujete s nimi, dokumentujete takto pamětníky. Jak si myslíte, že za 40 let budou tyto fotky vnímané, ne přímo asi takto, ale ta otázka si mířila na to, jestli prostě ty série budou, že budou dvě oběti, jeden příklad právě třeba člověka, co stál na druhé straně a bude to nějakým způsobem takto stránka v učebnicích historie. Já si to vůbec netrůfnu odhadnout, prostě vzhledem k tomu, co se děje s technologiemi za posledních 20 let, jak se třeba od roku 89 změnilo naše vnímání 20. století, jenom poukážu třeba na to, jak razantně vstoupil do českého veřejného prostoru holokaust. Před rokem 89 vlastně tohle slovo v učebnicích dějepisu nebylo, koncentrační tábory byly součástí oficiálně příběhu komunistů, a tak dál, takže to se dá velmi těžko usuzovat a myslím si, že nás to ani nemusí tak traumatizovat. Jo. Prostě je otázka, zda jsou ty fotografie funkční dnes, mě funkční přijdou v mnoha ohledech a těžko říct, co se s nimi stane do budoucna. Tak samozřejmě je těžko soudit, co s nimi bude. Můžeme se sami zamyslet nad tím, jaké fotografie jsme třeba viděli z období první světové války, nebo fotografie popisující přelom 18. a 19. století a jakým způsobem k nám tyto fotografie promlouvají. Je fakt, že se z toho bude vytrácet ten osobní rozměr, protože řada z těch lidí, s kterými ty fotografie, vím, že třeba například Jitka Malíková ještě žije a je možné s nimi nějakým způsobem víc komunikovat a to, co s nimi bude za 40 let, je těžko říct. No, tak já myslím, že by bylo ideální, kdyby skončili v archivu. A to nemyslím tak, že bych přál ať už autorkám nebo těm fotografiím něco špatného, že by zapadávali prachem, ale spíš to myslím tak, že je asi přirozené, že určité historické události jsou překrývány dalšími a jako se dnes třeba více věnujeme 50. letům a ne odboji za druhé světové války, tak i 50. léta časem budou překryty něčím dalším, ale myslím si, že zase až se situace za 40 let, za 60, 100 let nějakým způsobem promění, tak 50. léta mohou být znovu aktuální
a pak v tom archivu, až se o to lidé budou zajímat, tak tam, jako když to najdou. Takže tím jako archivář chci apelovat na autorky, aby na to někdy mysleli. Tak od pracovníka archivu Univerzity Karlovy jsem mohl čekat, že to bude něco k archivu. Děkuju. Já jenom mě napadla v této souvislosti jedna věc, kterou jsem četl v novinách, nevím, kolik je to let zpátky, možná mě poradíte, a to bylo, jak bylo dobře přijato zpřístupnění dokumentů a především fotek, myslím, že na internetu, vojáků z první světové války, nevím, koho to byl projekt, ale byly to opravdu ty osobní malé historie, jak je to v těch zákopech, fotografie naskenované, velký zájem, protože lidi si tím přiblížili tu dobu ne přes ty velké frontové útoky, ale přes ty malé příběhy. Otázka je, jestli se vlastně nebudeme u pana Sedláčka více než o ten průběh toho trestu v rámci socialistické zákonnosti zajímat spíše o to, jakým způsobem opravdu člověk vydržel brát to peří nebo tu samotnou činnost. Já tady ještě jsem si zapamatoval jeden dotaz, jestli to není aktuální proto, teď doufám, že to řeknu správně, protože je to aktuální pro politiku nebo obecně pro občanskou společnost, pro nás, voliče. Ono je to teda v té předvolební kampani takové ožehavé asi se k tomu teď vyjadřovat, ale stejně, myslíte si, že ty 50. léta, to připomínání těch 50. let je tady i kvůli české politice? Můžu teda zkusit takto v předvolební kampani říct tuto otázku? Může někdo? Tamhle někdo snad kýval? Kýval? Ne, tak to vyděšené ne. Tak tam se, je to téma tady kvůli tomu, že je to pořád nedořešené téma v české politice? Já si myslím, že to je nedořešené téma v české politice, jak na úrovni těch těch politiků, tak na úrovni těch voličů. Takže myslím si, že to rozhodně do té politiky patří, protože to patří do té společnosti prostě. Určitým způsobem vnímám to, že jak bylo zmíněno třeba to téma holokaustu, tak v podstatě jakoby obsáhlej a řekl bych jako pořádně zpracovan tohle téma v tom učivu je prostě několik let, jo? A konec konců i v tenhle moment se znova ta diskuze odvíjá v momentě, kdy v těch krajských zastupitelstvech jsou zpátky komunisti a jsou v pozicích, které se věnou školství nebo kultuře, a tam prostě to samozřejmě se znova logicky to má nějakou souvislost. Čili vnímám to, že to je nutný politický téma, a nevnímám to jako, že to je nějaký teda jako výhoda někoho, že, nebo nevýhoda, prostě myslím si, že je to zároveň, to vede k jakýsi reflexi uvnitř té společnosti o tom, co to teda bylo. A spoustu z těch lidí samozřejmě na to z osobních důvodů nemůže, nebo velice těžko hledá nějaký odpovědi, protože prostě to je pro ně jako buď z jednoho nebo z druhého pohledu prostě problematický téma, buď je to příliš osobní, což mimochodem ty knihy těch osobních vzpomínek, vážící se k těm 50. letům, to je taky otázka posledních let, že jo? To není jako, že by tady byly dlouho a mohlo se s nima pracovat, jo? Čili já vnímám, že prostě to ještě další 20 let klidně důležitým tématem bude. Takže jestli to můžu shrnout, podle vás je to prostě v podstatě přirozený vývoj, že to není o tom, že by to téma bylo potlačované nebo naopak politiky třeba zneužívané? No jasně, tak jako to se může samozřejmě dít, jo, to já neříkám, že ne, ale prostě zároveň vnímám, že je hrozně důležitý, že to téma prostě ve společnosti je, jakoby to, co mě přijde jako nejhorší varianta, je, že teda říct si OK, tak to téma nebude, protože už to jsme o tom mluvili hodně, jako myslím si, že prostě je to vlastně určitým způsobem důkazem toho, že ty politici vnímají to téma jako možný jejich politický
jako jejich politickou výhodu, že sami jakoby vnímají, nebo jejich strategové za nima vnímají, že to je prostě buď nějaký bubák, nebo naopak něco, co už chtějí pohřbít, jako že to je jako jejich jako strašák ve skříni, prostě, o kterým nechtějí už mluvit, že jo. Jo, čili myslím si, že tam určitě dochází k něčemu, že někdy je to vnímaný jako něco, řekl bych, jako, že to je že už je to prostě něco starého, ale nebo dávno, že to prostě už není aktuální, ale myslím si, že prostě to je fakt naopak, že vlastně to tak, že ta reflexe k tomu je fakt potřeba nutná, chybí. Vlastně já ji třeba osobně vnímám jako velice málo no, přítomnou v té společnosti. Děkuju. Já asi jako moderátor bych takto tu otázku nemohl položit, ale když to tady zaznělo, tak já to se vymluvím na to, že to jenom opakuji. Je to vlastně to téma této doby, vyrovnání se s tou dobou, jak jste řekl, používáno trochu i jako strašák? Nebo má na to nějaký někdo názor? Že to, ano? Já mám názor. Arimu. Ale já jsem chtěla jenom říct ještě jednu věc k tomu, co jsi říkal ty, že s holokaustem jsme se možná vyrovnali mimo jiné, protože jsme se vyrovnali s nacismem, ale s komunismem jsme se nevyrovnali. Jo, možná, já ti pak dám ti mikrofon. No, že máme v parlamentu komunistickou stranu, tak to mně připadá důležitý k té diskusi. Jenom velmi krátce, jako my jsme se s tím holokaustem taky tady vyrovnali s tím, že jako no to byli oni, jako jo, to je taková česká, takový český vyrovnání se, ale to oni jako prostě jako v Terezíně hlídali český četníci, že jo, jako to, o tom se jako tady hrozně jako nepříjemně mluví, protože to je součást jako teda toho my vlastně najednou, jo. Ale a v těch 50. letech ty lidi, kteří prostě jako likvidovali ty lidi, to z velké části byli zase prostě, to jsme byli my, že jo. Konec konců to zajímavé, co v tom je, že v 68. Werich říkal takový úvod k výstavě Millennium Judaicum Bohem, v 65. možná to bylo, přesně nevím, což je hrozně zajímavý jako moment, a on tam říká, no my často říkáme oni, jakože to je to, ale to oni jsme my, takže já si myslím, že ta diskuze je opravdu ještě úplně vlastně určitým způsobem v začátcích a konec konců ten jako ústroje tím vlastně tím bojištěm částečně tý diskuze, který jako docela jasně ukazuje, jak moc to je součástí té politiky. Děkuju, já přejdu teda tamhle k bojišti, jak to bylo nazváno, a zeptám se, tady to padlo od z publika, je to opravdu jenom ten problém v tom veřejném sektoru, v té politice, který se dá zosobnit tou komunistickou stranou, nebo je to prostě širší problém to vyrovnávání, jak jsem pochopil tamhle z příspěvku pána, a konecku, co já k tomu jenom poznamenám, že za těch pár let přeci se vyrojilo těch termínů poměrně hodně od antikomunismu, nekomunismu, dekomunizace, každý znamená trošku něco jiného. Jak vy to vlastně vnímáte? Je to pořád ještě, jak tamhle říkal kolega, že my říkáme nám oni, nebo už jsme se posunuli v tom vyrovnávání se s touto dobou, kterou představují tyto portréty trochu dále? Jo, je to spousta otázek a témat. Mně přijde, že rozdělování paměti na my a oni je hodně silný a hodně celou tu debatu problematizující z mýho pohledu. Ten hlavní problém, a ještě se trošku vrátím k tomu, o čem jsme tady mluvili předtím, vnímám v tom, že se pletou žánry, že když jsme tady předtím debatovali o tom, jestli je možné si nad tady fotografií pana Sedláčka klást nějaké otevřené otázky, které do toho vtahují, a nebo spíše přistupovat k tomu s větší důstojností, tak se mi zdá, že je to prostě otázka žánru, že samozřejmě pokud je nějaká pietní vzpomínka, tak je na místě k tomu přistupovat vážně, pokud je předmětem nějaká reflexe, otevírání otázek, otevírání myslí dětí ve školách, tak k tomu můžeme přistupovat jinak.
A v tohle pletení žánrů si myslím, že je i problém té politické sféry. Myslím, že ÚSTR minimálně v době svého vzniku je toho ukázkovým příkladem, kdy se plete žánr, co je politická instituce a toho, co je vědecká instituce. A vnímám to problematicky, že ty žánry by se vlastně plést neměly, že by politika samozřejmě se vždycky bude vyjadřovat k minulosti, stejně jako veřejný prostor, novináři, intelektuálové, další lidé se k tomu budou vyjadřovat a je to přirozené, normální a politika v tom bude často i iniciátorem. Ale neměla by do toho zasahovat tak, že ty žánry totálně promíchá. Takže tolik asi k tomu. Děkuju. O žánrech, míchání žánrů, k tomu vlastně ale zopakuju tu původní otázku i na další dva hosty, a to jestli už jsme se dostali přes ten bod, kdy nám říkáme oni, protože se s tím, s tou dobou, kterou představují vlastně oběti, ale i ti, kteří oběti vytvářeli, nedokážeme příliš dobře stále ještě vyrovnat. Já vím, těžká otázka, váš názor. Jo, tak opravdu jako těžká otázka, ale já bych tady chtěl ještě zmínit jeden rozměr toho připomínání nebo sbírání vzpomínek a fotografií, protože se tady hovořilo o tom, že to téma je spolitizované a ta kritika, možná nějakým způsobem vzrůstá kritika právě připomínání minulosti, častokrát je kritizována z pozic toho, že vlastně nějakým způsobem omlouvá dnešní situaci a podobně. Tady nezazněla jedna důležitá věc, a to sice nějaký sociální rozměr těchto projektů. A myslím, že právě zde hodně ty neziskové organizace nebo aktivity právě tady Gábeny a Dory tady v tom nějakým způsobem právě suplovali stát, který v tomto selhal, a to sice navštěvování těch jednotlivých lidí, kteří právě po revoluci měli pocit, že byli zapomenuti, že nedošlo k určitému, už je kliše, vyrovnání se s minulostí, ale nějakým spravedlivým soudům, případně uznání právě lidí, kteří nejenže byli nevinnými oběťmi, ale třeba měli tu kuráž se nějakým způsobem bránit tomu režimu. A to, že jsou připomínáni a třeba máme pocit, že tím je ten prostor přesycen, tak přesto myslím, že už kvůli těm lidem, kteří tím prošli, je to dobře a že jsou tímto způsobem připomenuti. Díky. A názor posledního z panelistů? Tak já bych jenom dodal, že si myslím, že probíhá určitý pohyb, možná i generační v tom smyslu, že od té polarizované představy o dějinách my versus oni, která si myslím, že prostě byla tradiční i historicky, když se člověk podívá na vznik české moderní kultury v 19. století, ta na tom v podstatě vyrůstá na nějaké česko-německé polaritě, takže ono to opravdu bylo něco, co bylo součástí té kultury, nelze to z ní úplně vytrhnout, takže že se dostáváme prostě do doby, která to vnímá trochu jinak a je to vlastně doba, která je otevřená tomu, aby třeba ti školní žáci, když se zase vracím, vnímali dějiny, řekněme, také optikou jednotlivce, jako nějaké konkrétní jednání v nějakém konkrétním sociálně-kulturním kontextu. Když bych sem vtáhl ten holokaust, o kterém tady byla řeč, z téhle perspektivy to není prostě jenom monument, který mluví k tomu žákovi nějakým imperativem, jako pamatuj, padni na kolena, tebe nikdy taková hrůza prostě naštěstí nepotká, nepředstavitelná, uronit slzu a víc nemůžeš udělat, ale otvírá se to vlastně jako nějaká představitelná sociální situace, ve které si třeba ten žák položí tu otázku, a jak bych se zachoval já.
která jde mimo vlastně ty ostře polarizované osy, jako za to můžou Němci, a my jsme s tím neměli nic společného. Takže já to vidím jako učitel vcelku optimisticky a myslím si, že souhrou celé řady vlivů se prostě ten postoj mění a že politizace paměti, politizace historie tady byla vždycky, bude, toho se prostě nezbavíme a nějaké vyrovnání se s minulostí ve smyslu, že jednoho dne zazní gong a prostě všechno bude jako v pohodě, toho se taky určitě nedočkáme. To je prostě proces, který je v podstatě nepřetržitý a možná je to dobře, že je nepřetržitý a že neustále prostě před nás staví další a další otázky. Děkuji, já jsem rád za ten mírný optimismus, protože, ač nerad, musím říct, že to musí být této chvíli závěr naší debaty, ale zároveň říkám, že jsem schválně na závěr nechával to téma, jak rezonuje v současné společnosti a politice, protože bych byl rád, pokud tady panelisté mají ještě sílu i po skončení debaty, kdo bude chtít dál probírat toto téma, tak jestli, jak říkám, panelisté mají sílu, tak ještě určitě možné tady s nimi promluvit a probrat konkrétní otázky, konkrétní odpovědi. Já v této chvíli moc děkuju, že jste se zúčastnili tohoto doprovodného programu k výstavě Určení k likvidaci. Ještě jednou bych rád poděkoval autorkám, poděkoval bych rád kurátorovi, panelistům a i Mama Coffee Pasáži Minor, Ústavu pro studium totalitních režimů a A2, kteří byli pořadatelé tohoto večeru. Děkuji vám moc.